Myslím si, že jsem nešel teď. Jo, takhle? Jo. Co to posouvá? Toto. Nahoru a... Jo. Mělo jsem si docela pojď tady. Myslím, že někoho než, no. Tam dobře. To je jak to, Mr. Bean, jak vylejzali všichni z toho auta. A sousedí už se dívají, hele, tady sousedka nahoře už se dívá. Tak, já bych možná vás jsme nápadní. Já jsem si fakt sedla. Jdem se? Hlavu dolů, jako když se zatýkali čajky. Jo, prostě jo, tak to ještě nevím, jo. Jsme tady. Vy jste těžší, ne? Rozjedete, jo? Mě to vyšlo, já ještě mám hlavu normálně. Jo, tak když jsem vezl cement, tak to bylo lepší. Nabouráme, tak mám parkovačku třeba. Parkovačku. Jako, ty nechceš, aby jsme na sebe upozorňovali, nebo co? Jo. Já mám. No, už se nevracíme. Jo. Usměvy. Jo, sorry. Já to nejsem. A já z toho si nedostanu úplně všechny. Tak chci ti před auto? To je nějaký úsměvy. Vás tam není směvý. To je dobrý. Jo, to vidím. Kdyby chtěl někdo zvracet, tak mi to řekněte a nezávidím vám to. Jo, ale rychle, nebo poblé další 6 lidí. Jo, vlastně, tak já nebudu houpat. Nejsem otočená k nám říše? Ale jo, ale ne v tomto teda. A oktávka na tohle je dobrá, to je velký. Ne. Na našeho fokusu jsme to nedali asi. No to ne, no, jdeme zpátky. Ani do toho golfíku. No tak někdo přijedu. Ano. Žádné obamy. Já to mám slíbené od Marka, že jednou můžu říct, kde ho, tak to je úplně jedinečná příležitost. Co? Cože? Tam bude... Tak. Tak. Dejte to ty vaše pastometry. Ne, to mohli pěšky hezky, vidíš to? Tak dobře, tak začni brzdit trošku dříve. Jak vlak, jo, nákladní. To bude, no jo, vlastně. Hele, my jsme měli zastavit někde úplně jinde, to bylo studia hrozná. A tady u hospody. Můžeme zastavit. Hele, tady, pojď tady. Tak si vyberte. Tady u hospody, tady, to bude trapný. No a co bude, recese? Ne, počkej, já vystoupím první a budu vás jako vypouštět ven, ano. To bude dobrý, všichni půjdete jednou stranou. Jo, uděláme si to jako šeškárnu. Zastavíme, půjdou 3 a udělám kolečko a půjdou další 3. Ty to všechno nahráváš teďka, že? Ano. To super. Kam to mám dát? Tady někde? No, tady asi ne. A bude muset. Tak běž, ale můžeme vystoupit, hele, tak pojď. Řekněte kam na auto.